Vítejte znovu u chlupacových eposů. Po třech týdnech, co jsem natočil 41. díl, se vrhneme do 42. Chlupacovy eposy, část 42. Chlupatec party. Vítěz se zaradoval a začal do sebe všechno jídlo kolem sebe rvát, ale mělo to jeden háček. Vítěz měl celé tělo z kostí a tak nemohl jíst, ale mohl získat energii pouhým pohledem na jídlo, což mu přišlo vhod. V průběhu 100-hodinové party přijelo spoustu členů Chlupacova gengu a někteří začali něco stavět. Všichni ani nezamořili oka při party a na konci se všichni podívali za sebe a uviděli něco absolutně obrovsky nepředstavitelného. Chlupacity, neboli město velitele. Chlupatec vstal a šel do města a sedl si na trůn do paláce. Poté zvolal fuk loto roto a po chvíli přistál na zemi UFO a vystoupil Kikin. Ten si Vítě ani nevšim. Když se Vítě stavil k němu do cesty, hned ho Kikin odstrčil. Kikin šel dál k branám Chlupacity a tam klekl a řekl Im kifuk, ale loto roto. Chlupatec zavelel. Něco ani tomu nebylo rozumět a všichni se vrhli na kifuka. Ký znamenalo v jejich jazyce chytrý. Kifuk však usnul a všichni ho začali mlátit a bičovat. Po 10 sekundách Vítě ani nevěřil, že ještě může být Kikin živý. Ale začal zářit fialově a turborychle se točit. Všechny pobil, vletěl turborychlostí do jednoho z domů a sebral nějaký přístroj. Potom zmáčkl tlačítko na přístroji, všichni oslepli na pár sekund a pak spatřili. Chlupacovy eposy, část 43. Kde je Hebe Hebík? Když spatřili světlo světa znova, uviděli to stejné město, akorát v barvách červené a bílé a všude nápisy, kde je Hebe Hebík. Vítěz začal přemýšlet a vymyslel dvě možné možnosti. Buď se ztratil a utekl, když nastupoval do boty, anebo je v pekle, protože jí dovezl výtah. Pak se ozval Kýfuk už česky. Musíme najít Hebe Hebíka, má pro nás důležité poselství. A šel s rukama na hlavu a držel něčí mozek. Pohleďte, tohle je chlupacův mozek, vykřikl Kýfuk. A nasadl do Ferrari, které tam předtím nebylo a byl pryč. U Chlupacity tedy zůstal jen samotný Vítěz. Vítě se šel tedy podívat do města. Překvapilo ho, jak je obrovské. Nikdo v něm však nebyl, tak se šel podívat do některého z domu. Vešel do domu označeného číslem 12 a když vešel dovnitř, zastavil ho nějaký pán. Ten pán řekl, já jsem Pasford a chci vědět, jestli znáš heslo výfuku. Vítě si v tu chvíli vzpomněl na své minulé jméno a řekl, hovno kleslo. Pasford ho pustil dovnitř. Bylo tam 10 lidí, všichni se mu představili. Helena, Duch, Merci, Venca, Bečan, Hebe Hebík, Lojza, Pepa, Marda, Joška a Filda. Ti poslední byli psi. Vítě nic neříkal a sedl si na poslední volné místo číslo 12. Pasford řekl, každý teď řekne, jakým způsobem se sem dostal a co podivného zažil.